This place. Graffitos, bottle and bags, and way more pimps than I'm comfortable with. I just don't understand why Bart would want to play this game. What is it with cats and mice? Can't they ever get along? Lisa, you and I are gonna clean up this video game once and for all. Do you think it will still be fun if you can't stomp cat prostitutes and take their money? Of course. What's more fun than playing nice? Krásný den, přátelé, je neděle a sní opět Simpsonovi. Tentokrát jsme zavřeni ve hře Grand Theft Scratchy. A Marce nelíbí, že jsou tady všude samý štětky, drogoví díleři a tak dále a tak dále. Takže to tady prej musíme vyčistit. Já si tak jako říkám, že to potom nebude ono úplně, ale no dobře no. Tak fajn, ok, já se musím trošku osvojit zase ovládání Marč, protože... Protože já můžu najímat vlastně si tadyhle ty postavičky a následně využívat nějakou destrukci a tak. Musím ty Simpsonovi extrémně pochválit za ty poslední levely, které jsou fakt jako super. Za prvý jsou dlouhý a za druhý fakt mají nápad, takže bezvadný. Tak já to můžu takové jako nějak poslat, že jo, na tohle to. A to udělám, že zaměřím. Já potřebuji 4, ok, tak... Budeme opravit. Hele, Thailand bude určitě další. A tamhle je lízina ta. Počkej. Ne, neutíkej, počkej mě. Pojďže do mý party, tak. Já jenom vezmu tu... Tohle z toho musím asi To je Scratchy. Zabít Scratchy, jo. Tak, paráda, super. Já tady s Lízou vezmu kuponek Malibu Stacy. Opět jako nepředpokládám, že bychom sebrali všechny. To jo, 12 jich tady, no tak to je extrémní. Extrém, fajn, tak jo, tak jdem to dělat. Počkej, jak se to dělá, já jenom si potřebuji. Tak, všichni, a opravujte. Opravujte, malujte. Co to schválně s tím udělá? No, takový krásný baráček jsme s toho udělali, no dobře, ale mně se to líbí spíš jako takovýto gangsterský místo tadyhle. Je tamhle další, je hydrant, super, tak počkej, já si. Samozřejmě, ale víte co, vy zatím můžete jít to, na to. Tak, ok, a tadyhle já zachráním mezi tím. Další, já nevím ani co to je tohle, to je, já nevím, to je, jestli je to zvíře, nebo co to sakra je. Hele, tadyhle další, Malibu Stacy, tak super, bezvadný, lezem po palmě. Jo. Hej, no tak ale, to jsem přece měl, kurňa. Marče v nějakém trablu, ale ona to zvládne určitě. Tamhle další, žež tady jich je. Hej! Kůrník! Tak ale... Tam se... Jako ježišmare, ovládání toho lezení teda, přátelé, to je děs a hrůza. Tak, ok. Tak, dobrý, fajn, a ještě jdu sebrat tamtu. Počkej, Marč. Ty máš jenom dva, oni tě všechny pobrali. Tak tady někde se budou flákat, tak tebe prosím, tak a ještě tamhle někde chodil někde, tamhle, halo, pojď, jen pojď, tak a šup, tak, obarvěte to, omalujte to, spravte to a já zatím s Lízou jdu vzít tady lens ten, tak tady lens ti pasáci, pryč s nima, a pryč s tebou, au, Scratchy člen gengu. Tady někde to bylo. Tak, tadyhle, super. Hele, tak to už je třetí na jako takovým prvním plácku tadyhle. Ani nevím, jestli jako Marč má vlastně ty slevový poukazy, že jo, ty slevový kupony. OK, takže to tady asi někde taky bude. Zatím jsem neviděl ani jeden, což je takový zvláštní, že jsem tady viděl tři od Lízy a ani jeden od Marč, ale OK. Tak, fajn, v pohodě. Tak, to bychom měli. Hej, vy jste to nedali, jo? Oni vás porazili, no tak počkej, Marč, vstávej. Halo, vstávej semínko, holala. Pojď. Zachráníme ji. Tak to jdem znovu udělat, OK? Tak, prosím. Jen pojďte, super. Tak a šup tam. Já vás jdu bránit, jo? Tak, hotovo, no tak to bylo rychlý, tak to je fajn, že se to neresetlo.
Super, co tohle, taky. Šup, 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 tak, parádička, vzhůru do toho a já vás bráním, bráním, bráním. Zdali to je potřeba, ano. Wow. Tak, OK. Tak, šup, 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 šup. A hotovo, super, to jsme to zvládli pěkně. Ten auták nedá se? Co se tady ještě dá? Asi tady máme asi hotovo. Tak, něco tady bude asi s Lízou, protože tady je tato buddhistická soška. Tak co tady můžeme udělat? Asi ty auta, že jo, nějak vzít a zničit je, vyčistit to tady od aut? Asi jo, možná, že. Jo, můžu tady jako něco dělat special? Možná ty pasáčky tady můžu zbleskovatět, ne? Jo, tohle můžu to, dobře. OK. Wow. Nic jinýho. Tady je lavička, asi jako nevím, co s ní. K čemu to tady teda bylo? Jestli opravdu jenom k vyčištění? Nebo možná k obraně asi, že jo? Že jsem mohl se bránit při tom renovování tady těch ubytoven. Dobře, no tak nic, OK, tak tady bychom to asi měli. Máme teda 4 ze 16 baráků opravených, což je hustý, ale tamhle taky další. Lízy. Super, tadyhle je zeď, kterou budeme prorážet. Oh, jsou nějaký namakaný. Pryč, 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 tak dobrý, máte to, hihi. Super duper, tadyhle bedinky, jestli tam něco nebude zajímavého. Baterky, ty jsou pro Marč, OK. Tak. Když se tady kouknu, tamhle je super Líza, jasně. Aha, tak jo, tady je to na renovaci docela dost, tak jdem na to. Tak, Marč, pojď, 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 super. A 6 vás potřebuju na tohle, jo. Aha, tak to nemám, já mám 5 jich. Ou, auták vejbuchák. Dobře, dobře. Útočte! Mě by zajímalo, co to vlastně je, tohle sto. Si nepamatuju z toho seriálu, co tohle sto je za zvířata. Jako, někdo by mohl říct, že to je pes nějaký, ale to je fakt jako divný pes. Jo, počkejte, hej, tahle dodávka generuje! No jasně! Oni lítají z týhle gangster dodávky, no tak to je jasný, tak to je pak to, no. Hezky, umlátím ho. Obklopit ho a umlátit, to je, tak se to dělá. Hele, a tadyhle je uvězněný jeden, tak ten bude můj, tak pojď, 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 pojď do party. Není tady něco k sebrání, no jasně, já jsem to věděl. Samý prolízu, co, tyjo, zatím. To je kolikátej, 6. už? Už bude 6. 5. ale stejně je to hodně teda, jako. Pro Marč, nevím, kolik jich tady vůbec je, zdali tady vůbec nějaký jsou, ale tak střílí. Přišlo by mi divný, kdyby tady žádný nebyli, hlavně. Tak, fajn, tak teď už máme těch požadovaných 5 na tohle sto. A ještě nějaká, jo, tadyhle je ještě gangsta dodávka, tak zničit, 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 přátelé. Tak. A teď já nevím, jako ono možná. OK, máme zničeno. Tak, dobrý. A renovuj 10 na tohle sto, a nebo jako je potřeba všech, že jo? Třeba všechny. A nebo to jde jenom pomalu. Ne, aha, tak ono to jde jenom pomalejc. Ono stačí, když je tam jich jenom několik, ale můžu jich tam dát až 10. OK, super, super, super teda. Vlastně tady hodně, už mám 8. 8 parťáků, tak to je bezvadný, to je dobrý gang teda. Gang na čištění tohle z toho týhle hry. Týhle zvrácený zprostácký hry. OK, tak uděláme z toho tady pěknou čtvrť teda. Jak jinak? Tamhle další, tamhle dvoje další. OK, tak to já si vezmu si rovnou, protože Ať jsme pořádně nabitý. Oj, z tohle taky lezou, jo. Ty brďo. Rozbít, rozbít, rozbít. Hezky. Tak, to je ono. Tadyhle osvobodíme další. 2, jo, zase. Tak už mám 10. Bezvadný. Tak, tady pošlem maximum. A jdem na to. Tak, hezky to opravte. Zničíme dodávečku. Zničíme dodávečku. Tak, hezky. Poslat na dodávku. Dobrý, dobře to dáváme, dobře to dáváme. Máme už 6 budov ze 16. A máme 11 pomahačů. Pomahač je totiž přesně to slovo. Tak, tady 6 pošlem na to. Hele, tadyhle. O, pozor, jsem se. Zaprý, tadyhle můžeme být teda policajtka Marč. Což je dobrý.
A měl jsem to udělat dávno předtím. O, jasně, dobře. Dobře, a tadyhle? Já už vidím. Hele, první z 12, ty kráso. Tak to je hustiárna. Čekaj, a nebylo tohle z to? Jo, tady je druhý. OK, dobrý, to budem brát s Lízou určitě. Jdem na to. Nevím kam, a tadyhle už vidím, kam to máme dávat. Jo, tak dokonce, je to tam na dva, tak to je pohodička. Tak, to jsou nějaký obrovský baterky, nebo něco takovýho. Tak, aha. Na, sem to dáme. Oje. Sem to dáme. Oje. Tak, dobrý. Tak gang tam stojí s loučema. A vyrobí větší prkno s hřebíkem. OK. Vejbuch. Tak, auta. Vyčistíme to tady od aut, jo. Krásný místečko. Pryč s tím bordelem. Aha. Bum. Tak, všechno tady rozbijem. Dobrý. Hele, tohle můžeme vzít? No tak to je super. Šmik. Nevystřelí toto auto? Nevystřelí, škoda. Tak jo, tak to by bylo. Já myslím, že stačí. Máme toto krásně vyčištěné a můžeme se přesunout dál. Já jsem moc zvědavej, kolik dneska minu těch kuponků nebo těch Malibu Stacy, protože já už se ani nesnažím jako je všechny brát, jako jsou ty levely tak rozsáhlý, že zase tam není všechno, co vidím, ale tak se vzít samozřejmě snažím, ale tak počkej, cože? Aha, a teď jako co? OK, dobře. Co mám jako dělat tady? Já teďko nechápu úplně, co mám dělat. Haló? Tady jsem měl si vzít Marge. OK. Dobře. A to z jakého důvodu? Haló? Marge. Mám si vzít Marge. A co tady má Marge udělat? Má si vzít tohle? Megafon? Dobře. To ne? Tak jdeme všichni? Já tady někde slyším ještě toho. Já jsem trtl, teď tamhle to tá, že jo? Já jsem trouba. My nejedem tím vejtahem asi. Ale tam se taky chcem dostat, jak se tam dostaneme? Tamhle je ten slevový kupon. On je tady se dává dolů. Aha! Jo, tak to bude teprve asi potom. My tady musíme zničit tu zeď, hlavně jsem o tom mluvil, co? Mě nám stačí dva, to je vtipný. Jo, jsou to psy, oni štěkají, fakt že jo, jsou to psy, ale to jsou divný psy. Aha, ale tady nic není. Dobře, no, tak to jsem teda, jo, tak. Aha, tak já jsem myslel, že tudy se má potom jako jít dál. A ono očividně ne, tak tadyhle není něco? Počkej, tak se možná aspoň tady kouknem. Co se tady dá nebo nedá udělat? Nic moc, čověče. Tak já jsem jako takový trošku zmatený. Kůrník. A s Lízou ještě, že bych tady něco mohl udělat s tím Budhou? To by možná šlo, ne? Já už chápu! Já mám ty blesky přece s Lízou, já to musím zažehnout. Určitě, sledujte. O, ňam. Mám ty blesky, že jo? No. Nemám? Jak to, že nemám? Já jsem myslel, že to jako nahodím těma bleskama. Jasně, já jsem si vůbec nevšiml, že ono to jede takhle, no tak to pak jo, aha, pohoda, dobrý, tak jo, tak hele, takhle, Marge, ty se svojí bandou, pojď sem, super. Jsem čekal teda, že to budu nazvat těma bleskama, tak všichni sem. Všech 11, já doufám, že sem dojdete, tak. Ještě, pojďte, jen pojďte. Pojďte, ne? Může tam dotlačit? Ne? Asi ne, dobrý, tak nevadí, no. A teďko to nahodíme. Super. Ó, ňam.
prdle. Tak jede to do půly. V půly mi to je k něčemu určitě, počkejte. Já se podívám, schválně. Jo, tak, koukneme se do půly. No v půly vlastně... Aha. Dobře. Jo. To můžeme rozbít? Tak to rozbijme. Rozbíte teda, hlavně vy. O! Oh. Aha! Super duper. Ale teď se chceme dostat ještě výš, abychom mohli sebrat tu poukázku přeci, ne? Je přece jasný. Tak, a potom půjdeme... Ježišmarja, úplně vedla, a potom půjdeme normálně tadyhle spodem. Tak, teď se zase přepnu. Tak a tadyhle je, já jsem ji viděl. Máme ji! Tak to je bezvadný, přátelé, super duper. Tady ještě něco, jestli náhodou není, jenom bateričička do megafonu, jasně. Tak co, se skáčem? Půjdete za mnou? Půjdete vstříc smrtis? Jo, jdou. Pojď taky. Tak jdem dál. Super, super. Pokračovačka. A tamhle vidím Malibu. A další čištění. Dobře, dobře. Tak jdem na to, hele, nejdřív. Tady zautočte na dodávku v první řadě. Ať se tady neobjevujou. Tak, super. Wow, co to bylo? Vybuchlo auto, ne asi. Tak, a opravujte. Tak, tak. Aha, super. Tak, další. Oni to mají být štěňata, jo. No dobře, no. No teda nevím. A tady, jo, jasně. Zlízou, dobře. Je, oni to obarvili na duhu. A počkej, to je vysoko, ne? To je moc vysoko na lízu. Počkej, a co? Ale Marč tam vyskočí. Aha, a jak se tam dostanu s Lízou? Zajímavý. Lízo, jak se tam s tebou dostanu? No. Bych chtěl nějak... Počkej, já si tam dám nějakou krabici, že jo, asi. Tak, ale já to tady nejdřív z Marč trošku vyčistím. Protože je to potřeba. Všichni pojďte ke mně, máme jich 12. Dobrý, v pohodě. Tak rozbíte, super. Hele, tadyhle naberem další. A už jich mám 15. Rozbíte tu dodávku, sakra. Tak, v pohodě, super. Jedem. Teďko tohle z toho. Opravujem. Super, já si tadyhle mám policejní marč. Rozbiju dodávku sám tadyhle, když jsem teďko takovýhle nabitej. Nabitá. Rozbiju jich víc. Tak, super. Vás taky dostanu, všechny vás dostanu. Tak, pojďte ke mně. Wow. Taká sebevražedná ta. Prostitutka. Aha, tohle opravíme. Tady může jich být extrémně hodně. Kurně, vás tady je taky hodně. Tak počkejte. Oj. Tak, dodávku. Dodávku rozbít a budu opravit, bezvadný, všechny vás nabrat znovu, mám vás už 16 štěňat, to zní děsivě. Tady nic není? A tamhle je, já to věděl, v odpadu. Kurně, tam se bude skákat přes to, no dobře, tam se ještě podíváme, ok. Tamhle jsou další, ale o, tadyhle budeme úplně renovovat. Už máme 10 budov opravených, to je super. Tak, pojďte ke mně. Tak dobrý, aha. Poslat všechny, ježišmarja, oni tady skáčou. O, tady je to nějaký rozlehlejší, než jsem si myslel. Než jsem původně viděl. Tadyhle možná už budou vlastně všechny budovy. Aha, hele, kuponek, no tak super. Bezvadný. Mám, super duper, to je ono, takhle se to hraje, přátelé. Já jsem tam, mám tam ještě minul jsem ještě ten, že jo, ten, jeden pro tu Lízu. Tohle to, je, pozor.
To se nedá, já se počkej, co tady teda? Já jsem myslel, že tady budeme jako úplně renovovat. OK, mám tady... Co se to tady děje? Tak, fajn. Máme trošku klídek, takže zlízou. Jdu tadyhle přeskákat. Abych tam sebral. Ježiš, a tamhle promarč. No ty kráso, tam se dostanu jako jak. To fakt nevím. Vůbec ale. OK, tak potom nějak zkusíme. OK. Dobrý. Blbý. Sakryš. Chce to sledovat ten stín? No. Kam dopadá. To mi připomíná... Ty vogo. Mi připomíná starýho nějakého Raymana. Toho 3D. Když jsem skákal... Raymana jedničku bych si zahrál. Bychom mohli zahrnout do nějakého vzpomínkovýho videa. Sakryš, kruciš. Tohle mi nejde. Jakože vůbec, no. Ty kráso, já jsem tragický. Ach jo, poprvé mi to šlo úplně nejlíp, to tak většinou bývá. Ona ta kamera je teda jako dost někdy taková... Vidíte, ono to ještě klouže. Chmůj, bože. Ještě, že mě nevidíte přitom. Ach jo! To se není možný, ne? Tak počkej. Víte co, já možná... Dá se tam nějak skočit jako ze zvrchu a prostě se obětovat? Asi pro vlast? Jo, to bude možná jednodušší, ne? Hele. Nejde to, to jsou sviňáci. Sakra, musím to přeskákat, OK. Tak jo, tak to přeskáčem. A nebo ne! Sakra! OK, Marťo, to bude v pohodě. OK. Jeden šutrák, druhý šutrák, třetí šutrák, čtvrtá voda! už jsem tam skoro byl. Takže, první voda? Dobře, fakt bezvadný. To bude dobrý, to bude dobrý. Tak. Ty kráso! To snad není možný ani. Dobře, začínat z pláže, OK, začínat z pláže, to bude... Ta kamera prostě, ona se někdy najednou stopne. Jako, já to nechci všechno svádět na tu kameru, jo, samozřejmě. Mnoho toho je má jako neschopnost, ale... Už nemůžu. Lízo. Tebe, jsi takový vorvaň tady vyvrhnutý na pláži. No a ještě k tomu ani se nechceš volečit. Tyhle všichni tady dupou do vody, to je skvadra teda. Jsem chtěl říct lidi, ale oni to jsou psi. Ty vogo, ta kamera prostě se někdy jako tak divně sekne. A teď člověk vlastně musí přizpůsobit tomu... Letání tím vzduchem. OK, přátelé. A je to mý. Mám zkusit se vrátit? Po kamenech? Hele, třeba mi to teďko vyjde. Ono to není tak jako těžký. Ale pohoda, proč mi to nešlo předtím? Já to vůbec nechápu. OK. Tak, hele, tady se dá jít nahoru. To je pro Marge určitě. Tam byla nějaká šachtička pro Maggie. Jo, a tadyhle ještě je tohle, a tam, jako, jak se mám dostat, to nepřeskočím, ne, ani náhodou, to, tady si něco musím postavit určitě, a ono se dá jít ještě tamhle, aha, zajímavý, OK, co to je, change the music inside your radio station, dobře, nechápu, nebo jako chápu, ale, tak jo, tak, Maggie, tady určitě něco, Aha, jsem v nějakém klubu, jo. Asi jo. To je vtipný. Aha, to není klub, to je nějaký nahrávací studio. Nebo to je to, možná to radio station. Aha, dobře, co tady mám dělat? To je dobrý, já jsem byl zvyklý jenom na ty šachty a teď je tady tohle. Tak to je super. Se to tady jenom trošku prozkoumám. Já jsem to věděl, že to tady bude někde schovaný. Super. 5 z 12. Nic moc počet. DJ 3000. Máme nějaký? Dobře. Tak jo. Tak tady tohle. Jo, takhle, to byl úkol přímo, jasně, jakože změnit tu
tu stanici tady, jasně. Na nějakou míru milovnou, že jo? Nějaký slaďák podělaný. Vtipný. Tak jo, tak fajn, ok, tak to bychom měli. A zkusíme, jestli tadyhle můžu si nějakou tu krabičku nahodit sem. Nebo něco, já jsem nějak potřebuji dostat s tou Lízou. Je. Aukák, že bych tam dal. to nefunguje úplně, přátelé. A tadyhle z vrchu, ale s Lízou se na vrch nedostanu, ne? S Lízou se na vrch nedostanu. A teda, jak to mám udělat? Auto exploduje okamžitě. Ale tadyhle jsem se, co mám mít jako, jo, tady je žebřík, OK, tak to, a mám to, jo, super duper. Hej, opatrně. No, řekněme, to by mohlo fungovat. Tak počkej, tamhle bylo pro Marč, takže to vezmem. Tak to je hodně divný stín, který vrhá ten žebřík, tak by to asi podle mě v životě nebylo, ale to nevadí. A tamhle ještě prolí, wow, ty bogo, tady toho je. Ale zase zároveň to teda značí, že se blížím pomalu asi k závěru. A tady další! Děláte srandu, ne? Tady ježišmarja, 7 z 12. O, sladáček. 8. OK. Dobrý, tak jo. Tak fajn. Tak to je dobrý! Bezva. Tak potom snad už vyskáču. Hu. Tak. Dobrý. To je ono. Super duper. Je pobarvený na duhu. Hele, ty nejsi v mém gengu, jo? A to jako proč? Pojď do gengu. A ty taky pojď do gengu. Tak, zničte všechno tady. Tak šup, jedem. Tak, to je ono. Zničeno. Tak, tohle taky zničte, super, tadyhle osvobodíme nový. Tak, tohle, ideálně do vody schodit, padej do vody. Super duper, jež, tady je další dodávečka. Tak, poslat na dodávku, bezvadný, hele, tadyhle proudí další gangstři, tak já jim nejdřív zničím ty dodávečky. O ne, Marč, oni tě dostali, o ne. Stávej, semínko. Hele, já musím už dát tu Polda Marč. Akorát, že ta nemá megafon, i když to nevadím. Ta je tak silná, že to tady všechno rozbije sama, že jo. Přesně tak, jedna rána a dodávka je v pytli. Je dobrý. Tadyhle. Za to něco... O! Voda tam je, dobře. Něco tam skutečně je, voda to je. Au. Tak. Tak, zničit, zabít. Už tam je chodí hodně nějak. Tak, opravte a já zatím jdu nabrat nějaký další. Hele, tamhle ta. Pro Lízu. Jasně. Jo, a já jsem ještě nevzal tam tu pro Marč, která je hrozně daleko, co? A nevím, jak pro ní mám skočit. Tak, pojď. Pojďte ke mně. Do gengu. Dobrý, kolik jich mám? 26, ty brdě. Jo, ale tam se teprve dostanu, jasný, chápu, tam už jsme si řekli, já jsem na to zapomněl. Tak, tohle to opravíme. Jasně. Už mám 13 baráků, tak to je ono. To je ono. A takhle se to dělá, přátelé, a takhle se to dělá. Tak, hezky, renovujte. Ale všichni renovujeme, pořádně renovujeme. Šmare Marč. Jedem. Vás musím posílat znova, jo? Nemáte moc velkou výdrž teda, to nejste moc velký pracanti. Tady něco někde schovaný? Nevidím. A co tenhle ten je co? Jako, tohle jsem nechápal předtím úplně. Je to možná, jo, to budu asi něco dělat s tou, že jo, s Lízou, s tímhle barákem. Tak to vyzkoušíme asi rovnou. O, šmarja, ta gang. Nepadejte do vody. Počkej, doufám, že se objeví znovu, když spadnou do vody. Snad jo. Tak, mňam. Cože mám udělat? A jak?
Potřebuji kusy budovy asi, ne? Vidíte tu někde kusy budovy? A jasně, já ji skutečně vidím. Jsem ani nečekal, že to tady fakt takhle bude. Takhle? Asi jo. O, ano, bezvadný. Budova spravena, akorát, že je to nějaká ta zbraňárna. A to asi nechcem, co? Aby, no jasně, zbraňárnu očividně nechcem. Tak, opravte, nebo předělejte zbraňárnu. Jedem. A pracujem, všichni jedem, pracujem. Co z toho vznikne? Aha, nějaká knihárna. Dobře, tak jo. Aha. Co dál? Tak, tamhle je to prolízu, jasně to víme. Tamhle další prolízu, ty brďo, toho je ale. Tak, sebereme nejdřív tohle. Tady je ten čudl, tak já předpokládám, že to auto tím sjede dolů. A následně budu tam moci vylézt. Aha, ne, takhle to bude. Dobře. Tak, lízo. No nevím, jestli tam jako vyskočíš. Asi ne, co? Potřebujeme tam ještě něco přistavět. Dobře. Asi zvládnem, ale já tady nejdřív osvobodím totok, další bandu a naverbuju je. Tak, už mám 30 posluhovačů, ježiš, to je hrozný gang, co se za mnou táhne, no to je děs. Nebo jako, je to asi dobrý. Tak a s Lízou já si tady vylezu na tohle. Tak, wow, tady budeme přeskakovat, jo, no tak to je hustý. A budeme přeskakovat hodně. Tak, dobrý. Aha, super, ještě se otoč. Ne, to už bylo moc. Tak, hezky, dolů. Mhm. OK. Takže, jo, dobře. Ej, les. Tak. Aha. Tak, tak to. Oh, čestovka. Dobrý. Super dupr. Tak, marč. Opravujte, renovujte. Game hater. Tom Jackson. A to je parodie na to právníka, který pořád bojuje s Rockstarem. A pak ho obvinili z rozšiřování dětské pornografie. Vtipný. Nebo spíš smutný. OK, tak. Já si tady vezmu budhu a určitě s tím něco mám udělat. Já si respektive potřebuji přistavit. Tohle asi dáme pryč. Jasný. Teďko tam stejně, ale nevyskočím podle mě. Takže já tam potřebuji ještě něco dát. Krabičku. Dáme tam krabičku a doufáme, že se nerozpadne. Ale ne, ona se rozpadla. Ajajaj. To je něco bouchá. Počkejte, co tam můžeme dát? Všechno bouchne hned, že jo? Aha, dobře. Tak řekněme, že to vyskočíme. Ale to asi nestane, co? My to vyskočíme z marč. Hele, ale tadyhle z toho sudu. Nevím, jestli to takhle má dělat teda, ale... Jo. Hlavně, že jsme toho dosáhli, ne? A teďko tam vyskočíme z marč jenom tak normálně. Jo, se asi chytá tudy, ne? Nebo se tady nechytá vůbec? Tak, OK. Ještě jsem ho nerozbil, ten sud. Hej! Kamero, blbá. Kamera je tady ježišmarja, ta kamera je fakt někdy hrozná. A vyskočí tam vůbec? Marč? Jo. Ta skáče ještě vejš přece. Si právě říkal. Dobrý. Hele, ale myslím si, že teďko tady nabíráme teda jako dost. A to je super. Tak jo, tak tady máme vyčištěno. A my se můžeme posunout dál. Tam u toho rozbitého mostu se mi objevil Buddha, takže tam to nějak zrenovujeme s Lízou, předpokládám. A budeme se moci posunout tam a zároveň teda vzít ten kupon slevovej pro marč. Ty levely poslední jsou super, fakt, užívám si je. A jsou hodně originální, já to jsem ani nepotřeboval. Jsou hodně originální a hlavně jsou jako dlouhý a nápaditý prostě celkově, tak super. Yoga Flame. OK. Dobrý. Vyprchej super Lízo, ať to můžeme tady meditativně zase opravit. Jo, počkej. Aha. A co tady mám udělat?
Co to je? Zajímavý. Co? Tady nic není. A co? Však tady nic není. Tady mám ještě asi něco chybí někde. Mám opraveno všechno? Nebo mám uděláno všechno? Billboard? Mám. Tohle všechno vypadá, že mám. Tady je čisto, tady je krásně. To je pohoda prostě. Tady bych chtěl žít přece každý v takhle nudné hře. Tady něco nemůžu udělat? Ňam. Nic. No tak nic, no teda. To jsem teďko trošku takový zmatený. Zajímavé. Je zajímavé, že jsem zmatený. Tady nic. Tohle máme všechno, ne? No určitě. Tady jsou kytičky, tadyhle taky. A tadyhle ještě, že bych něco minul? Tadyhle je Buddha ještě jeden. Že bych s ním měl něco udělat? Zkusíme. Nauťák asi. Jo, počkej, tady je ohromnýho prostoru. Kde já můžu operovat, což je až takový jako dost zvláštní. Přesto tady nic není. Bum! A nespadlo to, sakryš. Dobře, utopíme všechny auta. Nic. Sakryš, krucíš, nic. Dobře, tak já to zkusím ještě jednou tam, jestli jsem něco nepřehlídnul. Což se možná stalo. Tak. Takže co? Něco tu? Podle mě tady je... Tak počkej, já můžu zkusit vzít samozřejmě. Jako něco z toho. No oni se tady objevují znova. OK, takže řekněme, že zkusíme. Jasně. A tady je sůl, ale co? Dobře. Když já to jako hodím jen tak sem. Jo, dobrý. To není asi sůl. Ne. Nebo co to se? No to je jedno. Už jsem se lek. Schválně si to bude klouzat. Ještě jeden nebo dva. Tak, super. A můžeme jít? Tak to nebylo tak hrozný. A asi z Marce tam dostaneme teda velice jednoduše. Klouže to? Neklouže to. Doufám, že to hlavně neroztaje. Že to po určitý době neroztaje. Kolik jich mám? 8 z 12. To jsou trotlové, oni padají. Ale jim to klouže dost teda, jako mi přijde. Oni se tady kloužou prostě. A my jedem. Tak, jedem. Pořádně všechno to zničte. Všechno to tu zničte. Dodávky. Zničte, zničme. Tak, nebo ničeho se nebojte. Všechno bude dobrý. Pojďte. Gengu můj. Vstávej. Neklouzej se a vstávej. Vstávej. Ty, tak. A pojď ke mně. Nikam neutíkej. Super. Tak tadyhle je ještě jedna poslední budova. A tadyhle je co? To je nějaká. Taky nějaký dodávečky. Jo. A ty budeme renovovat. Aha. OK. Nebo asi je budeme renovovat. Vypadá to tak. Jo. A na růžové. Zmrzlinové. No jo. A tohle asi po... Vidím. Všechno vidím, nic mi neunikne. Já jsem je sebral všechny? A mám tu těhotnou, 12letou Malibu Stacy. Dobře. OK. To je divný. Tak ale v pohodě. Super, takže se mi prodlouží životy potom asi.
Já doufám. Hele, má banda tamhle. No jo, já jsem to věděl, pod mostem. A to mám kolik jich od March? Tam jich ještě dost chybí, měl jsem jich 8, že? Takže to bude 9. No, takže ještě 3 někde. Ty kráso, ale to není jako vůbec špatný, to je docela si, myslím, se mi to daří sbírat. Já nevím, jestli mám jako zkusit jít sem někam dozadu, jestli tam něco bude schovanýho. Jestli se tam vůbec dá se tam jít, tak to by tam mohlo být něco schovanýho teda tím pádem. A jestli tady nic nebude, tak ty bogo, jako že vážně tady nic není? To si děláte srandu, ne? To jsem sem šel fakt zbytečně. Ach jo, no teda, hro! Ty mě teda trestáš. Nic. Pošlem svůj gang na renovaci poslední budovy. Já myslím, že je to poslední budova. A vrhnem se do toho. Tadyhle probíhá nějaká velká pařba. Tamhle vidíte nějaký obrov... To je Pučí! To je Pučí! Správňanský pes Pučí. No jasně, ale teda nemáš moc velký publikum. Tamhle pro March, vidím. Dobře, dobře, super. Ale stejně si myslím, že všechny nedám. Což je škoda, ale v pohodě asi ve výsledku. Nevím, nějaký třeba tady v dáli? Who's to the extreme, washed up by gangsters, pimps and hoes. My hood is clean and now it's close. A baby girl skank in a blue-haired hoochie. Pop a cap in the asses, so says Pucci. No jo, ještě nemáme hotovo, přátelé, ještě nemáme hotovo. Já si tady naberu. O ne, první vlna. Počkej, počkej, rychle, rychle musím. Hej, počkej, tam nejde jít? Do prčic. O ne! To prkínka, musím bránit ty. No, tak máme první vlnu, to je super, akorát, že teda pěkně zraněný jsme. Vylečí se to aspoň, nebo? No, já jsem ještě ten barel ani neměl sebraný, bezvadný. O ne! Oj, oj, oj. Oh, těsnovka. Bože. Ne. Sakryš, krucejš. Nemůžete to opravit? Asi můžou možná, že jo, ale musel bych být za March a March je tamhle vzadu. Kurník. Jsem asi trošku nezvlád tohle, to jsem tam neměl se tak hrnout. O, do prčic. Aj. Ježiš, teď žádnej nemám. Ne, já nemám barel, to bouhne. O ne, to je blbý, to je moc blbý, je to blbý, co je to? Je to blbý. A já jsem přišel o dodávku. Ne. špatenka. A, třetí vlna hotová. Kolik jich je? Hotovo. Ám. Super, zničit koncertní stanoviště, bezvadý. Tak, máme 10 z 12, to je dobrý a tady ale už nic není a to bude už podle mě jako konec zničení toho koncertního stanoviště. No, asi jo, no. A pak si tady pokecáme s Pučím. Tak jo, tak dva kuponky jsem někde minul, přátelé. Což není vlastně tak hrozný, když si vezmete. O, to je gang tohle. Jak velký a objemný tenhle level byl. Takže vlastně jsem docela spokojený. Jinak já doufám, že se vám dnešní díl ze Simpsonů líbil a my se pustíme na ničení tohodle z toho, týhle stage. Tak všichni, ničte! Tak Pučí, pojď dolů! Sorry, Pucci, but even you aren't extreme enough to resist the power of a stay-at-home mom with too much time on her hands. Yeah! Word to your mother. We did it! We cleaned up the game and therefore made it more fun. This is gonna be the least violent third-person shooter ever.
Great work, ladies. We finally made this video game safe for children. I proclaim an end to video game violence. Uh-oh. Oh boy,